něho osnatili tři dvě mikiny, jako přišla jsem ráno v 7 k autu, no ne, že nesvít, normálně neměla čím svít, protože světla prostě nebyly. No kola, jo, ale víte, co to je? Spíte 6 hodin, fajn, v pohodě, ráno přijdete k autu, rozespali v 7 hodin a teď vám nedojde, že máte odemknuté auto. Blondýna se dala zavolat, teď ještě volám za volantem, já rovnou tady není do policie. Tak jsem volala mamce a říkám, prosím tě, co to znamená takové červené autíčko, které má zvedlou kapotu? Asi jako, že není dobřená, že? A mamka mi říká, no, to musíš jít dobřít. Já říkám, fajn, tak já zastavím u školy a vzal si tu kapotu. No já už mám ty světla, počkej. Lukáši, nejdi to direkty. No a tak jsem teda zastavila a šla jsem k té kapotě a přišla na to, že nemám světla. Tak jsem volala policii a tam se mi hrozně smáli, že jsem potměla a nevěděla o tom. Takže se potvrdila si pravidlo, že hloupá blondýna je občas na místě. Ale Bertík už je, přijela jsem s ní tady dneska a odjedu s ní dneska, doufám, že bude mít světla, teď jak tam přijdu. Protože to už bych fakt asi nejela. Nicméně i to se děje, ale já nevím, proč jsem vám to řekla. Jo, protože jsi mi něco řekla. Že nemůžu pít, nemůžu pít. Takže poprosím na to listu, je napsané to holku mají ráda a podle mě je to tak 15. Ke konci, je to 15. Nevím. To holku mají ráda, děkuju moc.